Zvěřinový, hovězí, vepřový a spousta dalších gulášů provonilo nejen náměstí, ale rovnou celé Prušánky. Jsme v Prušánkách, kde probíhá osmiročník našeho tradičního gulášfestu. Je to osmiročník, proto říkám tradiční, protože už se na to všichni těšíme a je to velká kulinářská záležitost. Přijde mi, že oproti jiným obcím to tady v Prušánkách pojímáte vždycky trochu jako ve velkém. Kolik máte tady lidí, co vám tady vaří guláše? Máme tady dneska 15 týmů, což je zhruba tak průměrně, jak to každý rok bývá. Loni bylo trošičku míň, letos je 15, což je úžasné. A jsou tady týmy nejenom z Prušánek a blízkého okolí, ale i relativně zdaleka. Z Litomyšlska, Opavska, z Ostravska. Takže poměrně sem lidé váží cestu a my se na ty guláše moc těšíme. Každý tým má možnost obohatit svoji nabídku čímkoliv, co není z masa. Takže můžou tady být koláče, buchty, přesňáky, škvarková pomazánka, různé prostě pochutiny, které ovšem by neměly konkurovat guláši. Gulášfestu v Prušánkách se každoročně účastní různorodé týmy, jež se kromě samotného guláše odlišují i svou vizáží. Tak já bych vám rád představil můj tým, jmenujeme se Pekelníci, přijeli jsme z Moravské Nové Vsi, už čtvrtým rokem vlastně tady. Minulý rok se nám podařilo třetí místo tady obsadit, předminulý rok to bylo první místo od obecní poroty a třetí místo od veřejnosti. Proč se jmenujete Pekelníci? Protože máme pekelně dobrý guláš. No a jaký máte guláš? Pekelný. Co to je jako za příchuť nebo? Normálně vepřový guláš pod pokličkou. Vidím, že za sebou máte i různé jiné věci, co prodáváte, tak můžete nám říct, jaké to jsou a proč vlastně máte jako tolik věcí, jestli to zvládáte? Zvládáme, děláme domácí bramboráky, francouzské palačinky, vlastně domácí těsto, domácí langoše, tiramisu tam máme vlastně, panna cottu, máme tam vlastně přesňáky pro někoho lokše, nevím, kdo jak zná. Tak vy jste teda motorkáři a mě zajímá, jestli jste si trochu nespletli akci, protože tady se vaří guláše a nejezdí se tady na motorkách. Tak na motorkách se nejezdí, jak vidíte, máme tady jednu jako vzorek, tady ještě dvě, vlastně to už jezdí malý na tém, ale motorkáři umí taky vařit a jejich ženy absolutně bezkonkurenční. Dobře, jaký máte guláš? Guláš je vepřový a hovězí, ale motorkářský, poctivý motorkářský, vařený srdíčkem a jak říkám, děvčata to zahustili trošku olejem, ale úplně luxus, jako vyjetým myslím z motorky, že no, jinak luxus, jako, dojdete ochutnat, jste všichni zvaní. Tak asi tak, jak každý normální člověk, všichni rádi jíme dobré jídlo, no a je tady akce, takže jsme se zúčastnili, protože jsme se chtěli aspoň trošičku vidět mezi dobrýma lidma. A co říkáte obecně na tady tu akci Gulášfest v Prušánkách? Tak já si myslím, že úplně luxus. Perfektní zábava, spousta dobrých lidí, fajnšmekrů, prostě super, jako co dodat, vidíte to se sami kolem. Kterému týmu fandíte? Já se snažím být neutrální, takže fandím především návštěvníkům, aby ochutnali ten nejlepší guláš, který jsou tady ty týmy schopny uvařit. A už jsem to říkal dneska jednou, já vždycky říkám, že ten guláš, když je vařený s radostí, s láskou a s otevřeným srdcem, tak prostě musí chutnat. Takže pro mě jsou favorité všichni a je strašně důležité, aby ten guláš potěšil nejen chuťové buňky, ale taky duši a srdce, protože, jak říkám, ty lidé do toho dávají všechno, dávají to maximum a mělo by to na něm poznat. Chcete ochutnat ty nejlepší guláše ze všech koutů republiky vařené s láskou? Zkuste příští rok navštívit Gulášfest v Prušánkách. Určitě nebudete litovat.